střelbě ještě nedostala. Magdalena Neunerová teď bude muset pořádně přidat na tempu, pokud se ve třetím kole trochu šetřila, tak nyní pojede zcela jistě na doraz. Ale Durenová a Michaela Ponzelová, to jsou dvě tenistky v první pětce, které se obešly bez trestného kola. A mezi chybné střelkyně se řadí ještě Nadežda Skardiňová na devátém místě. Jinak jasné kolo je poměrně hodně obsazené. Veronika Vítková na střelbě. A jsou z toho tentokrát dvě trestná kola. Tak to tak vypadá, že česká biatlonistka si za účast dojede do celkového hodnocení světového poháru pro 11 bodů, ale znovu kritika by rozhodně nebyla na místě pro 22-letou reprezentantku. Už to je jen nad plán. Navíc nemá dostatek zkušeností se závody s hromadným startem. Je to její teprve třetí start v této vypíhaté disciplíně. Veronika Vítková bude muset bojovat. Zpět na čelo závodu. Dorenová, Ponzaová a tady jsou pro následovatelky. Náskok dvojice se nepatrně stenčil, Neunerová už poskočila na třetí sto a na jejich zádech se budou snažit vyvést do boje alespoň o bronz další biatlonistky. Včetně Vali Semerenkové. V této sezóně se Dorénová dostala na stupně vítězů dvakrát a bylo to vždy v Zámoří, v Presque Isle druhá ve stíhačce, ve Fort Kentu třetí ve stíhacím závodu. I to jsou výsledky, které ukazují, že kontaktní závody umí tato Francouzka jezdit. Michaela Ponzaová, ta jede o svůj nejlepší výsledek této sezóny. Pro Ponzaovou už to je 11. mistrovství světa. Nejlépe skončila v individuální disciplíně. 9. právě závodu s hromadným startem ve švédském Östersundu. To je nejlepší výsledek Michaly Ponzaové. Na olympijských hrách v domácím prostředí v Turíně v závodu s hromadným startem 11. Ovšem 5. ve stíhacím závodu. Ponzaová už má zkušenosti na to, aby si podo slibně vyjetou pozici i při poslední střelecké položce. Náskok francouzsky i italky se tenčí. Magdalena Neunerová, jak jsme předpovídali, ta teď momentálně nejvíc tlačí na běžeckou pilu. Neunerová ztrácela při odjezdu ze střelnice 34 vteřin a 9 desetin. Podívejte se, 24 vteřin dokáže Magdalena Neunerová sjet během necelého 2,5 kilometrového kola na Dorénovou a Ponzaovou. Skvělý běžecký výkon v tomto čtvrtém kole od Magdaleny Neunerové. Domácí příznivci však cítí také šanci na medaili a ženou Olgu Zajcevovou za Magdalenou Neunerovou. Helena Igolmová 5., Brinetová 6., Vita Semerenková na 7. místě, ještě Daria Domračovová, ta by také mohla promluvit do boje o medaili. Další biatlonistky Kajsa Mäkäräinenová, Tora Bergerová už to mají horší. Jejich odstup je velký.
Znovu připomínáme, téměř 35 vteřin Magdalena Neunerová a ztrácela na Dorénovou a po třetí střelecké položce. Teď se chystá čtvrtá střelba po 2,5-kilometrovém okruhu. Neunerová přijíždí za Dorénovou s nepatrným odstupem 3,4 vteřin. Bude se střílet o titul mistrně světa v závodu s hromadným startem a ta střelecká položka slibuje velmi zajímavou podívanou, protože i další biatlonistky už jsou na střelnici. Helena Ekholmová, Olga Zajcevová. Vitalia Semerenková, Brinetová, Daria Domračevová, Dorénová, první chyba. První trojice střelbu příliš nezvládla, Ponzaová si pokazila výsledek, ale teď Helena Ekholmová, pozor, pokud by zastřílela čistě, ještě dvě rány, Helena Ekholmová zvládla skvěle vytrvalostní závod, ale i Helena Ekholmová půjde na trestné kolo. Žádná z biatlonistek se nevyvarovala pochybení, snad Daria Domračevová, ta zastřílela čistě, Daria Domračevová vyjede ze střelnice jako první, přičemž přijela na střelnici sedmá, ovšem za ní už pojede za malý okamžik další pronásledovatelka stresného kola. Kajsa Mekrinenová zastřílela rovněž výborně. Daria Domračevová první, Magdalena Neunerová druhá, Dorénová na třetím místě, ta ztrácí 6 vteřin 3 desetiny. Kuzminová si rovněž polepší. Zajcevová na páté pozici, Kajsa Mekrinenová šestá, Brinetová sedmá, osmá Helena Ekholmová a devátá Teja Gregorinová. To jsou biatlonistky, které stále mohou ještě zasáhnout do boje o medaily. Přece jen ten odstup 19 vteřin u Teji Gregorinové není k nepřekonání. Ale co forma ostatních? Zde se jede teď o první místo. Magdalena Neunerová s velkou pravděpodobností Daru Domračevovou předjede. Dorénová pro změnu neudrží pozici před Torou Bergrovou. I Tora Bergrová je na tom lépe než francouzská. Tam už Tora Bergrová jde před francouzskou biatlonistku, zde však Daria Domračevová v tomto stoupání ještě chvilku odolává, ale vidíte, že ten skluz od Magdaleny Neunerové je mnohem delší, lepší. Bergrová už na třetím místě. Tak kde zaútočí Magdalena? Magdalena Neunerová už najíždí vedle Dary Domračevové a přebírá vedení v tomto závodu. Na prvním místě Magdalena Neunerová. Daria Domračevová zatím druhá. Daria Domračevová se samozřejmě snaží co nejdéle, udržet v kontaktu s Magdalenou Neunerovou a vytvořit si také náskok alespoň pro stříbro. Tora Bergrová, ta také přidává. Ovšem za Torou Bergrovou už je Kajsa Mekrinenová. To je excelentní běžkyně. Skvělé časy zde měla Kajsa Mekrinenová ve sprintu i ve stíhacím závodu. Lepší než Tora Bergrová. Na pátém místě Olga Zajcevová. Ta asi do boje o bronz nezasáhne. Přece Tora Bergrová a Kajsa Mekrinenová podle papírových předpokladů jsou na tom lépe. 2 kilometry do cíle. Neunerová, Domračevová, Bergrová a Kajsa Mekrinenová. Je to ještě dálka, ještě jedno to dlouhé, táhlé stoupání těsně před stadionem. Tam se bude zřejmě rozhodovat. Olga Zajcevová na pátém místě, Teja Gregorinová šestá, Dorénová sedmá, ta se propadá. Brinetová osmá, Ekholmová devátá a první elitní desítku uzavírá Anastázia Kuzminová.
Ale Daria Domračová v kontaktu s Magdalenou Neunerovou. A Tora Bergerová v tomto stoupání se rovněž přibližuje k Darii Domračovové. Kajsa Mäkäräinenová se pochopitelně snaží zachytit ten nástup od Tory Bergerové. Až do samotného cíle to bude hodně zajímavé. Biatlonový chléb se láme právě v tomto stoupání, těsně před stadionem. Helena Ekholmová rovně se snaží dohnat, co zameškal na střelnici. Dostala se před Francouzsku. Anastázia Kuzminová zde. Byla by to první medaile pro Dariu Domračevovou ze světového šampionátu. Na svém kontě už bronz z vytrvalostního závodu. Daria Domračevová se stále drží na druhém místě. Tora Bergerová teď trochu ztrácí na běloruskou biatlonistku. A nyní už úplně poslední stoupání. Devět vteřin má před sebou Tora Bergerová Dariu Domračevovou. Daria Domračevová však senzačně bojuje. Její jízda je rovněž skvělá. Zde je Magdalena Neunerová na stadion. Před ní už je pouze cílová smyčka a poté rovinka. Magdalena Neunerová dokázala setřást Dariu Domračevovou a je evidentní, že tato 24-letá Němka si jede pro čtvrtou medaili na tomto světovém šampionátu a pro druhý titul. Magdalena Neunerová, vítězka sprintu, se dostává do cílové rovinky. Pro stříbro si dojede Daria Domračevová, její náskok přece jen také dostatečný na Toru Bergerovou. Žádný dramatický velký finish se konat o medaili nebude. Magdalena Neunerová, mistrně světa. První medaili ve své kariéře ze světového šampionátu získává Daria Domračevová. I tato sympatická Běloruska se přece jen ve 24 letech dočkala. No a konečně Tora Bergerová asi splnila sen a získala také medaili. V předchozích disciplínách se to této Norce nepovedlo. Na dalších příčkách dojíždí Kajsa Mäkäräinenová, čtvrté místo. Páté místo pro Teju Gregorinovou. Rusko bude tentokrát bez medaile. Šesté místo pro Olgu Zajcevovou. A na sedmém místě dojde Helena Ekholmová. Při tom zajímavém